vůdcům postalců. Byla jsem zajata, ale jsem v pořádku. Také jsem získala pár důležitých informací. Ukázalo se, že slabina hrůzného křižníku je... Tak, pořádně si makáme břišáky. Hele, tohle není posilka. Čau, princezno, dlouho jsme se neviděli. S kým to teď mluvíš? Asi si budu muset zacvičit tady. Vlastně to vzládnu všude, musím se trošku nabušit, víš, jak to myslím. Budeš mi počítat? Jeden. Holčičí. Ten ale patří tam. Křeč. Fajn, je konečně pryč. Slabina hrůzného křížníku. Inspekce cel. Tak. Tady je to dobrý. Tak tady taky dobrý. A tady dobrý. Tady to ujde. A tady je to nejlepší. Hej, jdi do prde. Dobrý, už jsem v pohodě. Slabina hrůzného křížníku. Mi dáš si omeletu? Ne! Slabina hrůzného křižníku. Určitě! Ano! Slabina hrůzného křižníku. Omeletka! Ne! Zvonila jsi na nás tím zvoncem, když něco potřebuješ? To ne, nemám zvonec. Teď už máš? Tadle skladba se jmenuje Nejjasnější zář jen pro tebe. Ale ta další, to bude... Ten zvonec nefunguje? Ani náhodou. On bych taky dal ten zvonec. Ne, pane Kendršmite! Helen, měla si chuť si někam si vyrazit ze stráží. Jo, fakt se mi líbí. Ten milej, víš kdo? Rick. Za chvíli mi začíná směna, nuď jo. Ale každopádně za 7 hodin tady. Takže na viděnou. OK, nový plán. Dostaníte mě odsud hned. Helen, nenechal jsem tady Helmu? Ne. Máš na hlavě, furt je máš na hlavě. Počkat, tamhle to je kamera? Co? Ne? V klidu, nechci tě předat hrůznému lordovi, kvůli tobě. Vlastně, v podstatě bys to měl ukázat svému šéfovi. Bude na tebe moc hrdej. Fakt? Jo. Pane, vysvětlí vám to. No, cože, co se stalo? U filmu, dětské úsnu, mohli by si to přetočit? Jo, jo. Radši ne.